jste to? Promiň, a to jmenuje Elina nebo Elena? Elena. Tak přátelé, Elena nám zaspívá písničku. Nechte se překvapit, jaká to bude. Mikrofon ti podržím, takhle. Čepy, Petr, ty si radujou, Ondra, Marci, jenom tancujou. Aha, dobře, krása. To byla taková motivační čertovská píseň, aby jsme věděli, co dělat. Jak se jmenuješ ty, ahoj? Erik? Eriku, ahoj, já jsem skřítek Evžen. Tak Eriku, kolik už máš let? 7. 7, to už je hodně, poslyš. V 7 letech to už se dá klidně chodit do školy, že? Eriku, a umíš nějakou píseň nebo báseň? A chtěl bys třeba pozdravit někoho? Jonáš. Jonáše, tak zakřič, ahoj Jonáši. Ahoj Jonáš. Je, tak díky, vidíš, teď si udělala radost, že se hezky pozdravil. Tak zatím ahoj. Jo, má sílu. Ahoj, jak se jmenuješ ty? Jak, Sofie? Sofie, ahoj.